Takže čau tady, dneska vás vítám u nového videa a dneska jsme tu v Rivals a dáme 1v1 s nějakým týpkem. Tak chvilku počkáme. Tak, máme tu týpka, který s námi jde 1v1. Já bych dal asi Constructions. Nevím jak týpek. No nic. No nevadí, protože zkusíme ho porazit. Tak, dám si nějaké věci. Rozhodně se mám medkit a jdeme na to. Doufám, že týpek si nevzal snipu. Protože to bude proti tomu, nebo RPGčko, to bude proti tomu strašně těžké. Tak, kde je? Týpek asi někde bude kempit, by jsem řekl spíš. Jo lidi, kdybyste se vás přidali, kdybyste se vás chtěli přidat do friendu, tak nám napište normálně nick a napište nám nick a můj nick je xam07x. Pojďme, to dám. Jako má snipu. No to má. A to jako dává, je dobrý. Aj, mi se to leglo. No nevadí. Tak, půjdeme do dalšího. Já si asi budu chtít dát snipu. Daggersy a kosu a medkit. Netrefil jsem. Aj, taky jsem ne, no já jsem zase nebo špatný. Pojďme, 40. Aj, co to? 50. Má jedno stopro. Yes! Hezky. Tak doufám, že vyhrajeme. A jako vypadá to tak, že vyhrajeme. Já si tento loadout nechám. Tak půjdeme navrch, na střechu. Jo, nevím, jestli jsem to zmiňoval, ale dejte odběr. A like, byli byste hodní. Hodně by nás to podpořilo. Jo. No scope. Nevypadá to, že jsem mám neba. Týpek je dobrý, ale... Má 37 level. Ale jako umí to hrát. Pokud byste chtěli další videí v Rivals, tak nám můžete napsat do komentu a my můžeme, nebo dejte like spíš a my budeme vědět, jako že vás to baví a budeme to dál natáčet. Kde je? Boink. Yes! Headshot. Jako po dlouhé době. Jako headshoty dávám docela často, ale nechci se nějak s tím chlubit. Nový MG Fitman hoď. Už jsem se rozjel. Už přece jenom už dokážu hrát, nejsem takový špatný. Poník. Kámo, no scope, dobře týpek. Ale nemá auto-aim. Ne, nemá auto-aim. Lucky celkem, neříkám nic. Spíš lucky, spíš skill by jsem řekl. Možná i lucky. Kde je? On vyleze tam nahoru. 50? Hej. Jo.
Boink. Kde je? Já to však vyhrál stejně na ten chat. Jo, ne tam. Aj. A málo. Headshot, je dobrý. Aj, je tady. Mega. Unlucky. Yes! Hezky. Nice. Teďka se budu snažit, co můžu. Wow, on je tady. To je nejlepší. Aj, tak nefunguje vůbec. Wow! Yes! Je to tam, hoši, dejte odběr. Takže děkuji moc za shlédnutí a čau.